Existuje neúprosný, nezlomný princip, který prostupuje každou oblastí našich životů, ať už si to uvědomujeme nebo ne. Jeho moc pociťujeme na každém kroku, v každém okamžiku, a přesto mnozí z nás stále odmítají uvěřit v jeho existenci. Nedávno jsem měla tu čest vést rozhovor s mužem, který byl živoucím důkazem tohoto zákona. Přestože sám tvrdošíně trval na tom, že v moc myšlenek nevěří a vše připisoval pouhé náhodě a štěstí, jeho vlastní slova ho usvědčovala ze lži. S hořkostí v hlase mi líčil, jak ho celý život pronásleduje smůla, jak se mu nic nedaří a každý jeho pokus o úspěch končí nezdarem. Byl pevně přesvědčen, že takový už jeho osud zkrátka je a vždycky bude. Když se pouštěl do nových projektů, už dopředu byl smířen s tím, že selžou a nepřinesou nic dobrého. Ironii osudu si však neuvědomoval, že právě tímto postojem sám sobě předkládá ten nejpádnější důkaz o síle zákona přitažlivosti. Jeho negativní očekávání se stávala sebenaplňujícím proroctvím, které ho stále hlouběji stahovalo do spirály neúspěchu a zklamání. Prohlásil, že vždy očekával, že se věci pokazí a že vždy dopadly tak, jak očekával. Byl vynikajícím příkladem zákona přitažlivosti, ale nevěděl o tom a zdálo se, že mu to žádný argument neobjasní. Náš rozhovor se stočil k jeho postoji vůči životu a zdálo se, že pro něj neexistuje žádné východisko z bludného kruhu negativity. Byl přesvědčen, že ho neštěstí bude pronásledovat na každém kroku a každá nepříznivá událost jen potvrzovala jeho přesvědčení, že duchovní zákony jsou pouhou chimérou. V tu chvíli mi na mysl přišla slova Ralpha Waldo Emersona. Dobrá zpráva je, že v okamžiku, kdy se rozhodnete, že to, co víte, je důležitější než to, čemu jste byli naučeni věřit, přeřadíte na vyšší rychlostní stupeň ve svém úsilí o hojnost. Tento citát odhaluje klíčovou pravdu. Úspěch pramení zevnitř a ne z vnějších okolností. Zdůrazňuje, jak zásadní roli hraje sebedůvěra a vnitřní moudrost v našem úsilí o prosperitu a štěstí. Mnoho lidí se mylně domnívá, že zákon přitažlivosti funguje jen tehdy, když po něčem toužíme s maximální intenzitou a vytrvalostí. Neuvědomují si však, že stejně mocnou sílu má i hluboké vnitřní přesvědčení. Úspěšný člověk nepochybuje o svých schopnostech a věří, že dosáhne svých cílů. Nenechává se odradit dočasnými nezdary, klopítnutími či pády, ale neochvějně kráčí vpřed, poháněn jistotou, že nakonec uspěje. Jeho vize a cíle se mohou v průběhu času měnit. Může upravovat své plány nebo čelit nečekaným zvratům, ale hluboko uvnitř ví, že je předurčen k úspěchu. Naopak ten, kdo je stejně pevně přesvědčen o svém selhání, své obavy nakonec nevyhnutelně naplní. Zdá se, že náš hrdina je lapený v síti vlastních negativních přesvědčení, ze které nevidí východisko. Každý jeho čin, myšlenka i slovo jsou prosyceny očekáváním neúspěchu, které se jako jedovatá mlha šíří do jeho okolí. Ostatní lidé instinktivně vycítí tuto auru zklamání a pochybností,
což jen dále podrývá jejich důvěru v jeho schopnosti. On sám to však mylně interpretuje jako další důkaz svého prokletí, místo aby hledal příčinu ve vlastním postoji. Neustálým opakováním negativních sugestí si programuje mysl k selhání a nevyhnutelně sklízí hořké plody této autosabotáže. Jeho pesimistické ladění zároveň blokuje tu část mysli, ze které by jinak příštily kreativní nápady a strategie vedoucí k úspěchu. Ony cenné impulzy, které spontánně přicházejí těm, kdo pevně věří ve svůj triumf. Stav beznaděje a sklíčenosti není živnou půdou pro inovativní myšlenky. Pouze když jsme naplněni entuziasmem a nadějí, dokáže naše mysl rodit originální koncepty hodné realizace. Lidé kolem nás podvědomě vnímají auru neúspěchu, která obklopuje některé jedince jako neviditelný, ale o to tíživější závoj. Naopak, u jiných osob vycítí zvláštní vnitřní sílu, díky níž i tváří v tvář dočasným nezdarům a přesvědčením prohlásí: nějak to zvládneme. Takového člověka nemůžete udržet dlouho na kolenou. Klíčem k úspěchu je tedy pročistit svou mentální atmosféru od negativních vibrací a naladit se na frekvenci vítězství. Pouze tak můžete naplno rozvinout svůj potenciál a přitáhnout do svého života hojnost a štěstí, které si zasloužíte. V tomto ohromujícím vesmíru, kde se každý detail zdá být dokonale vyladěn, není místo pro náhodu. Vše od nejmenšího atomu po nejvzdálenější galaxii je řízeno neúprosnými zákony, které utvářejí realitu kolem nás. I ten nejprostší jev, který se na první pohled může jevit jako dílo pouhé náhody, je ve skutečnosti výsledkem složité souhry příčin a následků, sahající do nekonečných hlubin času. Vezměme si například obyčejný kámen, který se skutálí ze svahu hory. Může se zdát, že jde o nahodilou událost, ale při bližším zkoumání odhalíme, že za tímto zdánlivě jednoduchým pohybem stojí síly, které působily po staletí. Eroze, tektonické pohyby, gravitace a za těmito příčinami se skrývají další a další, až se dostaneme k samotné prvotní příčině všeho bytí. Stejně tak i naše životy nejsou pouhým výsledkem náhody, ale jsou formovány univerzálními zákony, které působí neustále a nezávisle na tom, zda si jich jsme vědomí, či zda v ně věříme. Immanuel Kant tuto myšlenku geniálně vystihnul, když přirovnal lidskou snahu o poznání k letu holubice, která si představuje, že by se jí létalo snadněji v prázdném prostoru bez odporu vzduchu. Podobně jako Platón, který opustil svět smyslů a vydal se na křídlech ideí do říše čistého rozumu, aniž by si uvědomoval, že právě onen odpor je tím, co dává jeho myšlenkám oporu a umožňuje mu dosáhnout hlubšího poznání. Můžeme se rozhodnout, zda budeme nevědomými objekty, na něž tyto zákony působí, a necháme se jimi zmítat jako loď bez kormidla na rozbouřeném moři života, nebo se můžeme ponořit do jejich proudu,
porozumět jejich principům a využít jejich sílu ke svému prospěchu. Zákonům neunikneme tím, že je budeme ignorovat. Naopak, pouze jejich přijetím a pochopením můžeme dosáhnout skutečné svobody a naplnění. Zákon mentální přitažlivosti, jeden z mnoha projevů univerzálního principu, je mocnou silou, které se nelze vyhnout. Můžeme se rozhodnout vzdorovat jeho působení a vytvářet si tak zbytečné třenice a překážky na své cestě, ale zákon sám tím zůstane nedotčen. Pouze my sami poneseme důsledky svého odporu, dokud nepochopíme, že jediná cesta vpřed vede skrze harmonii a soulad. Naše myšlenky nejsou pouhými stíny, ale reálnými entitami, které se šíří vesmírem, přitahují k sobě podobné vibrace a vytvářejí komplexní vazby a kombinace. Naše mysl je jako magnet, který přitahuje pouze ty myšlenky, jež rezonují s naším vnitřním nastavením. Podobné přitahuje podobné, zatímco protiklady se odpuzují. Pokud tedy naladíme svou mysl na frekvenci odvahy, sebedůvěry, síly a úspěchu, začneme automaticky přitahovat lidi, okolnosti a zkušenosti, které odrážejí toto pozitivní nastavení. Naše převládající mentální postoje určují, co k nám bude proudit. A proto je nesmírně důležité vybírat si své myšlenkové společníky s tou nejvyšší moudrostí a rozvážností. Každá myšlenka, kterou dnes vyšleme do světa, je jako semínko, z něhož v budoucnu vyroste sklizeň v podobě lidí, událostí a situací, jež budou v souladu s dominantním tónem našeho uvažování. Naše mentální energie se mísí a spojuje s vibracemi podobně naladěných jedinců a společně vytváříme mocné proudy, které nás nesou ke společnému cíli, pokud ovšem jeden z nás nezmění směr svých myšlenek a nevybočí z tohoto toku. Klíčem k mistrovství života je ponořit se do fungování univerzálních zákonů, učinit je integrální součástí své bytosti a naladit se na jejich proudy. Udržujeme vnitřní rovnováhu. Zaměřme svou pozornost na odvahu, sebedůvěru a úspěch a vědomně se spojujme s myšlenkami tohoto druhu, které neustále tvoří z myslí nespočetných bytostí. Hledejme to nejlepší, co svět myšlenek nabízí, a nespokojme se s ničím menším. Navažme partnerství s těmi nejvznešenějšími světelnými bytostmi a nalaďme se na ty nejvyšší vibrace. Pokud jsme unaveni tím, jak nás nemilosrdné operace zákona zmítají sem a tam, je na čase uchopit otěže svého osudu a stát se vědomými tvůrci své reality. Pouze tak můžeme dosáhnout skutečné svobody, naplnění a radosti ze života.